Po špatně zvolené stopě jsem evidentně říznul podle zvuku plášť, takže začnu s výměnou. Odlepím plášť od stěny rávku a už podle zvuku bylo jasný, že jsem de facto říznul, takže začnu hledat místo. Mohl tam zůstat tren, ale podle zvuku bych typoval, že jsem plášť někde říznul. A vidíte, že ten řez v plášti je poměrně dost veliký. Když vyměním defekt tím, že strčím do pláště novou duši, tak s velkou pravděpodobností mi duše vyleze a vlastně během pár metrů ten defekt přijde znovu. V kapse jsem našel obvyklou stravu cyklisty, to znamená tyčinku, takže dá se v této situaci použít obal od tyčinky. Takže nasadím plášť, samozřejmě hlídám si to místo, kde ten plášť je říznutý, zasadím plášť do rávku, vytáhnu novou duši. Musím důležitý moment předfouknout, aby se mi lépe vkládala do toho pláště. Vezmu obal od tyčinky a snažím se ho umístit mezi stěnu pláště a duši. To je důležitý moment, který mi vlastně zabrání následnému vyboulení duše z pláště ven. A tady vlastně krásně můžeme vidět, jak se mi leskne obal od tyčinky, takže musím říct, že se nám výměna zdařila a to výpodložení by mělo stačit k tomu, abych bezpečně vlastně dokázal dojet.